Takže ahoj, já jsem Honza, vítám vás u dalšího videa a jsme po dlouhé době na Valčíkově. Už se vlastně dodělal barák, dodělal se i ten tubus. Naposled jsme tady řešili, Ondra o tom mluvil, že jsme měli problém tady s tím jedním patrem toho tubusu, že vlastně ten povrch nevypadal úplně pohledově. Bylo to vlastně kvůli tomu, že nám dali moc hustý beton. To znamená, museli jsme to sanovat, dávali jsme tam takovou sanační stěrku, několikrát jsme to přebrušovali, přehlazovali, aby jsme vlastně dosáhli co nejlepšího výsledku a aby to vlastně vypadalo jednolitě, celý ten tubus. Zároveň i ta barva trochu i zesvětlala už časem, takže myslím, že se to docela srovnalo. Uvidíte sami pak na těch záběrech, vypadá to docela dobře. Dodělali jsme tubus, potom jsme pokračovali plotama a opěrnýma stěnama a vlastně všechny ty konstrukce tím, že jsou odkryté a pohledové, tak bylo potřeba vyhovět přání architekta ohledně spárořezu, což jsme řešili tak, že jsme prostě podle toho naplánovali pracovní spáry, pracovní postupy, tak aby to vypadalo co možná nejlíp a nejvíc podle představy toho architekta. Tady u toho tubusu například jsme museli provádět i vlastně sanační nějaký práce, kosmetické úpravy, hlavně vlastně v tom šikmém zábradlí, protože jak je to zábradlí šikmé, tak tím, že se tam přiklápila ze zhora dřevěná deska při té betonáži, tak tam vlastně vznikly takové kapsičky. To je prostě z důvodu toho, jak vstoupá z betonu ta voda, tak to tam potom nahoře zůstává a vytváří to takový zvláštní povrch. Takže tam jsme dávali takovou speciální jemnou stěrku, aby to vlastně vypadalo co nejpodobnější tomu vylitému betonu. Takže to už jsme všechno teď udělali. Kosmetické úpravy jsou za náma. Myslím si, že to vypadá všechno moc hezky. Je to pohledový, je vidět, že beton má velkou výhodu v tom, že když potřebujete vlastně téměř jakýkoliv tvar, je v podstatě jakýkoliv spárořez, tak lze tomu nějak vyhovět nějakým způsobem. Tam, kde to třeba nešlo udělat tím systémovým bedněním, tak jsme ještě na to systémové bednění přidělali vlastně jako speciální foliované desky černé, které si potom člověk navolí podle toho přesně jak chce. Ještě co se týče těch opěrek, těch opěrných zdí a plotů, tady bylo potřeba postupovat postupně podle toho, jak probíhaly zemní práce. Bylo potřeba skloubit zemní práce s výstuží, s bedněním a s těma samotnýma betonážima, protože tady není úplně hodně místa, tak jsme museli vždycky čekat, až se přesune třeba nějaká zemina, vylít jednu opěrnou stěnu, pak se ta zemina vracela a lili jsme třeba další, ale konečně je to všechno hotovo a já věřím, že ten celkový dojem z toho bude fakt dobrý a určitě vám ještě pak ukážeme nějaký videa z toho, až vlastně skončí všechny subdodávky další, až ta stavba bude kompletní před předáním investorů, tak jak to potom bude vypadat prostě v tom celkovém dojmu.
Takže za mnou můžete vidět jednu z opěrných stěn, která vlastně jde okolo schodiště. Tak v posledním videu jste mohli vidět vlastně tamhle ten plot nahoře, ke kterému se pak vlastně dodělávala celý tyhle ty opěrné stěny, včetně toho schodiště. Když se dodělal plot, musel se tady provít zemní práce, protože ve výškové úrovni, kde končí ten plot, tak tam bylo asi 5 metrů potom dolů, podle projektu, že ta opěrná stěna je vlastně navázaná na ten plot, ale je tam prostě takovýhle velký odskok. To znamená, museli jsme nějakou dobu čekat, než to celý vyhrabali a potom vlastně opatrně tam betonovat, aby se nesesunula třeba půda. Na realizaci opěrných stěn bylo asi nejtěžší to, že tady byla poměrně tvarová složitost. Samotný návrh od toho statika byl docela těžko realizovatelný a bojovali jsme tady s různými věcmi, například s těmi zemními pracemi. Potom tady třeba na tom sousedním pozemku byla stará garáž, kterou nám nedovolili zbourat, to znamená celou tuhle stěnu jsme museli betonovat jednostranně a ještě jsme to museli, tu betonáž jsme museli rozdělit na tři takty. Kvůli tomu tlaku, který by mohl provalit třeba zdivo té garáže starý, protože jsme nevěděli vlastně, jak velkou únosnost má a v tom případě jednostranné betonáže je to vždycky potřeba dělat opatrně. A to nám vlastně jakoby udělalo komplikaci v té pohledovosti. Jo? Když máte udělat pohledovou stěnu a musíte ji betonovat na třikrát, tak je to docela výzva. Ale my jsme to vyřešili tak, že jsme tam dali lišty, tak aby tam vlastně nebylo vidět to napojení těch jednotlivých betonáží. Zároveň jsme ještě chtěli víc stříc architektovi, který požadoval vlastně speciální spádořez, aby ty spáry byly tak, jak si přesně představuje. To znamená další vlastně jako komplikace, kterou jsme do toho museli zahrnout. A ještě tak, aby vlastně vyhovovaly dilatace a ta různá návaznost těch stěn podle toho projektu. Schodiště tady není monolitické, ale budou tady takové jednotlivé betonové prefabrikované stupně. Takže my jsme vlastně uvnitř těch opěrných zdí jsme dělali takovou zubatou konstrukci vlastně ze ztraceného bednění, na které si pak ty jednotlivé stupně usadí. Takže mohli jste vidět výsledek našich prací na vile Valčíková. Jestli se vám video líbilo, tak určitě můžete ho lajkovat nebo nechte nějaký komentář, pokud vás něco zajímá. A těšíme se u dalšího videa. Ahoj!